Question for the ages. What's going on with my rap pages? Rappers wanna be down, but listen, listen. You got to feel it within your body and your spirit when you listen to the rhythm. Come on, it's the abstract. Willis on the beat. Women all around the globe, the world. You gotta follow me. Changing history, categories. Different people in the same territories. Hip hop in the form of Black Eyed Peas. So watch it, be mindful of the speakers, please. Cause they gon' rumble and shake the ground. Break atoms, break a sound. Thunder and bass for pounds. Streets make the things profound. If you wanna do to help you out, make it cooler on your friends without smoking out. Play the song kinda loud, it can help you out. And you can work it out, and you can work it out. It's like that, and we got it like that. Like that. You know we got it like that. Like that. Yeah, we got it like that. Like that. It's like that, like that. Like that. Yeah, we got it like that. Like that. You know we got it like that. Like that. Yeah, we got it like that. Like that. It's like that. Because I got it like that. And I got it like that also. Got a style that's way out like Bosto. You know I'm known to cook a nigga like Chaco. Steady dropping rhymes like it's heavy cargo. Can I kick? Yup, really far though. From El Segundo to Toronto. I once hit a girl up in Chicago, but I never say home unless my name was Tonto. Yup, you know how the date rate go. Kobe showed a classic example. Now they know the P's collect the dough, so they knocking on the door like we Wells Fargo. Yup, they see me in the Will I Am soup, but I wasn't that cute when I didn't have the loop. And I don't smoke herbs, but I'm still rolling. Spokojnost s vítězstvím, samozřejmě, to o tom není debata. Bylo to vypjatý utkání, ale to je dobře, tyhle ty utkání jsou cený, myslím si, jak pro nás, tak i pro litoměřický hráče. To bylo cený utkání, že se hrálo v takové atmosféře s takovým nasazením. V tomhle jsou ty utkání a ty derby výjimečný a velice prospěšný, takže já jsem rád, že jsme to zvládli soustředěně celých 40 minut, nenechali jsme se strhnout tam v některých chvílích a soustředěně jsme dohráli to utkání a postupně jsme navyšovali to vedení. První věc, která se musí objektivně říct, že ten náš kádr je širší, takže jsme mohli více kombinovat různé varianty v útoku, v obraně. A z toho to asi vyplývalo, no, že jsme měli víc energie po větší část toho utkání, hráli jsme poctivě a to se nám vyplatilo. Paradoxně nám pomohlo to, jak jsme tam špatně zahráli tu druhou čtvrtinu a věděli jsme, že tohle si nemůžeme dovolit znovu, takže v tomhle tom to bylo prospěšné a potom samozřejmě už na tu středu jsme některé věci připravovali, aby jsme si je vyzkoušeli. Myslím si, že v tomhle tom taky to středeční pohárové utkání bylo plusem v té přípravě na to nedělní. Každý utkání je jiný a venku je to trošku náročnější než doma. Jedeme do Jindřichova Hradce, to nebude vůbec lehký utkání. Třeba tam prolomíme tu nepříjemnou šňůru těch venkovních utkání v letošním roce. Takže já bych tam nějak nehledal moc nějaký souvislosti, jestli to pomůže nebo nepomůže. To je prostě další zápas venku a já tam nevnímám nějaký blok, že venkovní utkání se nám nedaří. Prostě ano, prohráli jsme pár utkání venku, ale to je součástí toho celého kolotoče.